ze 124, tak jsme ve dvou třetinách, to je krásný. Ale chybí věci jako vylíhnout vajíčko, což je docela náhoda, že jo? Zrodit nový vesmír, což ani nevím, jak se dělá, to bych si musel vygooglit. Porazit strašlivého nájezdníka, tak to taky nějaký event asi, který nevím, který je, a hlavně možná náhoda. Získat trofej od nějaké hvězdné bytosti. Zničit enklávu, ok, to jsou nějaký jaký ty leviatani, že jo, řekněme. Tak to by šlo asi ještě třeba se štěstím najít. Tohle vím, co je, a to je vést jakoby nezařazené síly do vítězství proti probuzeným těm říším, proti Fallen Empire. To jsme jednou měli a já jsem se tam zařadil, že jo. Tak tohle taky jako docela hardcore. A pak tady zbývají takovýhle jako achievementy typu jako autoritářská říše, mějte aspoň 500 populací a z toho 200 zotročených. OK, to by šlo. Jako xenofobní říše, vyhlaďte všechen jako živý živé druhy z galaxie. No, ale jako kdo to má hrát do konce tu hru, jako jo. Zase na druhou stranu. Jako materialistický impérium říše s alespoň 200 populacemi, mějte z nich 75% robotických. To by šlo, jenže už vidím tu spouru robotů a tohle, tyjo, tak už to nechce. A pak je tady, to jsem si říkal, to bych si chtěl zahrát, ale tyjo, na streamu to bude děsná nuda. Jako pacifistická říše malej vesmír, to je pravda. Malej vesmír na tohle, no, to je fakt, no. Tak ono spousta těch věcí by se dalo. Kolikrát si Stellaris začal na novo? To nevím. Jako pacifistická říše, alespoň 200 let v míru. Krize se nepočítá jako válka, což tohle je brutál, protože já nevím, jestli se počítá obraná válka. Ale jako nepíšu tady, že budeme, jo, jakmile třeba máte za sebou 150 let v míru a ne válka a bum. Počkat, Stellaris má mapy menší než Huge, no. Jo, Huge, jako mě stačí medium a těch 15 FPS na tom. Hrát Huge, to je... Ty, no. Xenofilní říše, migrační dohody s alespoň 10 říšemi, ok, to by šlo, jako v nějaký větší mapy samozřejmě. Spiritualistický impérium, aspoň 4 svaté světy, ok. Vyzeral jedině v izolovaný části vesmíru. Ajčkat si jediného spojence. Peacekeeper. No, na to musíš mít štěstí, no. Tohle, jak říkám, tohle jsou taky jako achievementy, kdy fakt musíš mít štěstí. Spojence mít nemůže. To je fakt, počkej, spojence mít nemůžeš, ten tě zatáhne do války raz, dva, ani o tom nevíš, jo. A když to odmítneš, tak už nemáš spojence, že jo? Takže to je taky jako... Jo, takhle, musíš mít někoho kolem sebe, se kterým budeš mít dobrý vztahy, jako v úvozovkách spojence. Někoho, se kterým budeš mít dobrý vztahy, nebudeš v žádným spojeneckým paktu a nikdo jako na tebe nebude útočit, že jo? To znamená, všechny ty přístupy k tvý říši budou přes přístupy někoho většího, silnějšího, který s tebou má dobrý vztahy, no. Povznes civilizace z doby bronzové a kamene, jako ty vole, to je... Já myslím, že počkáš na nové DLC, než začneš novou sérii. No, uvidíme, jak tohle bude dlouho trvat. Já nevím, co jiného streamovat. Takže... Uh,
Já myslím, že to bylo... Jo. Kurňa, to je mír. Proč mír? Jediná... Jediná to, jediná... Hláška s diakritikou, myslím, že většina, nebo stejně všechny nemají diakritiku. Nemám no, nemám ten... Dají jsem svý jedno. Tohle jste... Teď vám vyhlásí válku. Tohle jsou jako brutál achievementy, ne? Jako humanoidní druh infiltrujte svět ještěrčího druhu, který ještě nemá vesmírný cestování nebo cestování vesmírem. Tak jako ty vole, co to je? Dej invazi na Zemi. Musíš objevit Zemi, skutečně Zemi, která je během světové války, ještě před tím, než cestuje vesmírem. Tak vím, že na Redditu to někdo dělal několik stovek hodin, tenhle achievement. Když se mu podařilo mít ten správný start. A toho taky nevím, co znamená, to je nějaký, to by se muselo vygooglit. Ale Dysonova sféra. Já nemám ty megastruktury, nemám většinou. A tohle z toho nemám. Tak jsem si říkal jako za roboty zahrát, to jsem pořádně nehrál. Evolve into Perfect Machine, Immortal Machines, tam jsou ty... Navíc je to oblíbený citát z oblíbeného sci-fi filmu. Tam... To je přes ty Ascension perky, že jo, vyvinout se v roboty, to by bylo fajn. Utopia, to je egalitariánský, to mě úplně nebaví ty egalitariánský. Exterminátoři, taková jako relativně nuda, nevím no. Jo, ale už tady není jakoby, už tady není těch achievementů vyloženě takových jako tolik. Možná tak dva. Když se nebudu snažit, jo jako bych ještě za předpokladu, že bych hrál nějak normálně, ne vyloženě se snažil dělat jako ptákoviny. Tak tu není tolik achievementů, jako že bych jich dal několik během jedné hry. Tohle je taky náhoda, ty prekurzory. Zrony jsem ještě neměl, tyhle za 600 hodin jsem neměl zrony. Perfektní mašiny vyhladí všechny živé lidi, postaví Dyson Sphere. A počkej, ale mašiny... Já jsem chtěl dát za otrokáře, já tady mám připravenou tu... Ildarský řád. Jsem si tady hrál. Ale můžem udělat něco jiného, no. To je asi... Kde to bylo? Tam to bylo ale jinak, ne? Ty musíš být... Xenophobic Empire. Bude udělat Xenophobic Empire. Jako stroj, v tom případě Ringworld a Dyson Sphere zůstávají. Jo, to jo, ne, to by šlo, ale to bude na dlouho, to uvidíme, jestli se tam dostaneme, nevím, kdy vyjde to pitomý DLCčko. A tak já to pojedu asi rychle, nebo pokusím se to jet rychle. Můžete být robot xenofob? To je uloženo. Yes, back, yes, new. Můžeme dát počítá se ten Ringworld, ten Origin Ringworld jako do toho achievementu Ringworldu? Shattered Ring. Koukal jsem na ty, jak jsem tady vytvářel, ahoj Dandy, jak jsem vytvářel ten ten řád, teďka tu rasu jednu, tak jsem koukal na ty originy a jako upřímně je to nějak jako taky strašně tu hru ovlivňující ty originy, až jako moc ovlivňující. Vyloženě, pokud chcete mít něco jako relativně neutrálního, nechcete, aby vám to nějakým zásadním způsobem, jako tady postapokalyptický, nebo tady žijete, máte jako nějaký extra druh, že jo, nebo jste vazalem, nebo máte federaci, nebo jo, Doomsday, taky to jsou taky šílený jako starty, tu hru to ovlivní, tak jediný jako normální start je tohle z toho. Máte 4 extra populace, 2 distrikty. Pak relativně tohle, že máte Relic World. Pak je tam ještě jako Lost Glory, ale to je nic moc.
No pak je tam ten Machine World, ale to budete jako roboti, že jo? Klonová armáda asi je relativně nějaký normální, jo, ale Necrofáž, Doomsday, tyhle ty federační věci, Tree of Life, ale co to je? On the Shoulders of Giants, tak jo, tam již pojde. Sion, Void Dwellers, Shattered Ring, Postapocalyptic, Life Seeded, jsou taky divný ty originy, já nevím. Tak počkej, můžeme být Machine Intelligence. My nemůžeme být xenofobní jako machine. As xenophobic and perpetual all the sentient life, takže to nejde. Je tady něco, co můžeme udělat jako stroje? Zajímalo by mě, jaký je poměr mezi časem strávený v editoru národu a samotné hře. Mám pocit, že je u mě tak 1:5. Tak ty hry jsou docela dlouhý zase na druhou stranu. Já se s tím tak tolik jako nevypiplávám, no. Nebo takhle, já se to většinou snažil zatím dělat ty rasy jako v vozovkách jako roleplayově, že prostě OK, chci mít otrokáře, tak co nejvíc bude sedět jako na otrokáře? OK, chci mít náboženský fanatiky, tak jaký vlastnosti budou sedět nejvíc na náboženský fanatiky? Jo, ale chápu třeba, když si někdo vytváří tu rasu, jako aby měl nejlepší věci a plus 5% a 10% tamhle a tady 5 bodíků a OK, to jako to je takový už Driven Assimilator, Own Cyborg Pop. Driven Assimilator, co to je? Z čeho to vzniká? Kde to je? Terraformuj planetu na Machine World. To bychom mohli udělat. To bychom mohli udělat. Jako roboti, že jo? Takže to máme jeden achievement. Teď otázka, jestli by nebylo lepší tenhle achievement. Evolve into perfect immortal. Já spíš snažím vyplnit. Jo, ježiš, tak ty jdeš až takhle hardcore, ty vole, tak to asi ne. Jestli by šlo se vyvinout, ale to bude trvat dlouho, ne? Že bychom se vyvinuli na stroje, to bychom museli jít na materialisty, že jo? Pravděpodobně. To bychom teoreticky mohli jít na materialistický xenofoby a vyhladit veškerý život jako xenofobové, jít na stroje. Jestli máš připravené otroky, tak jeden pořád. Já jsem chtěl otroky z toho důvodu, že oni... teď nevím, jestli v té 3.3 teďka něco udělali, anebo to bude v tom novém DLCčku. Hlavně v té 3.3 předělali umělou inteligenci. Trošku nějak. Takže by údajně mělo jít koordinovat boj se spojeneckou armádou. Takže nevím, uvidíme, jestli se to vyjde. Ale přemýšlím teďka, jak udělat tohle, jestli můžeme, já nevím, jak to tam je pak s těma robotama, ty vole. Jestli se to bude počítat, jestli můžeme jít jako xenofobní materialisti. Jo, tohle, víš to. Xenofobní materialisti, protože to máme dva. Tím pádem 75 pops robotik. Jenže tam je ten problém, že na nás pak, že tam bude pak ta vzpoura strojů, to nesnáším, to je šolej masakr. No, možná jak přežijeme, uvidíme. Tím pádem pak jasně vezmeme k tomu i ty Dyson Sphere a Ring World, proč ne, možná. Potom Evolve into Perfect Immortal Machine, jasně, stanou se z nás jako stroje, že jo, dobrý, půjdeme těma perkama tam. Determined Exterminator, to je ten, to je tohle, ok, to nemůžeme vzít. A je tady ten Driven Assimilator a Determined... To si nemůžu vzít oba, že jo? Jasně, to je výlučný. Ty vole. OK. Za roboty já jsem nehrál moc, ty jo. To by bylo zajímavý asi. Teď
bychom udělali xenofobní fanatický materialisty, abychom měli upkeep co nejmenší, minus 20%, plus 10% research, krásný. A jako xenofobové. Jaký je rozdíl mezi tady tímhle s tím? Jenom ty procenta? Není tady žádný rozdíl v těch věcech, co můžeme dělat? Ne. Jenom procenta, ok, takže pop growth plus 10%, to je paráda, ty vole. Proč hrát za ty hajzly je vždycky lepší? Nebo snažší. A Starbase Influence kost 20%, ok. Do toho bychom si dali pravděpodobně Dictatorial, minus 10% Size Effect. Takže abychom nebyli tak velcí. A... No a se civiků, co za civiky? Capital Buildings, Politician, Science Director, Research Alternatives plus 1. Těch věcí, čím si můžete přidat alternativy, je tam strašně spousta. I když do začátku to je strašně velká výhoda, si myslím. Protože máte velkou šanci najít ten správný tech. Pompous Purist. Can only engage in diplomacy with other empires if they are the proposer. Ale můžeme... Jenom pokud oni započnou diplomaci, tak s těma můžeme jednat. Ok, zajímavý. Polystate... V tom 3-3 předělali unity, takže to by údajně mělo být nějak jako lepší. Tak co, tak pojedeme za ty roboty. Počkejte, ale já tady musím udělat... Dobrý, no tak ty achievementy asi nějak to. Tohle to teda dobrý. Hlavně bych mohl zapnout... tu ve hře. Tak, boom, hra, boom. Tak. Technokracie, co tam ještě je v té technokracii? Scientists, directors... V podstatě všechno, reanimátor, to nechci, to je bordel strašný, undead armies, necromancers, consume goods, into... Ah! Je docela dobrý, tyhle. Aj Blumo, vodíku. Akorát to přidává další budovu do planety navíc, jo, to je taky jako naprd. Ale to je dobrý. Spotřební zboží to mění na physics a society. Když engineering je lepší asi. I society je dobrý na rozvoj, rychlej. Engineering je lepší na lodě a flotilu a physics zase tak nějak na ty další věci. Ale naval capacity to zvedá. Ruler Cup, ten dvě věci, mining, taky primitivní, Merchant Jobs, Memorialist, tady jsou taky ty obyčejné věci relativně. Tohle se mi přijde docela dobrý, ten Masterful Crafters, který vlastně mění z Artisany na Artificery, produkují plus jedna Consumer Goods a taky dva Trade Value a jedna Engineering Research, to je docela dobrý, ty blaho. Tady jsou jen ty základní věci, tohle je úplně naprd, to nechci už vidět, mi zmrvilo tu jednu hru. Na dlouho. No moc toho tady není, ty bláho, jako abych pravdu řekl. Polystate. Dáme polystate, stabilitu. Můžu já dávat can enslave. Já můžu otročit, ty bláho. Ale jo, já tam ten achievement je na autoritáře. No tak můžeme furt otročit, to je dobrý. Dáme polystate. Protože to přidává unity a stability. Něco na influence a nějaké pocit, že ne, no. Codebreaking, rule resources, reanimators, jasně pompous artist available, and voice, pleasure seekers. A tady už není nic na influence. Influence je... Unity gain... Power projection, co je power projection? Ahoj, není ta hudba nějaká divná? Ahoj, není, nebo nevím, nebo proč by měla být divná?
jak je divná. Efektivní byrokracie, building slots, building district cost, envoy, cutthroat politics, code breaking, upkeep, core vest, nechci katolik, protože anglers, unity from bureaucrats, stability from bureaucrats, a nic tady není na to. Pojďme dát... Taková jako když byl na kazetě moc otožený pás, jak to měnil tempo. Zkus refreshnout prohlížeč. To občas dělá, ale to je Twitch, to já s tím nic neudělám. Byrokracie taky není špatná, ty bláho. Policejní stát a byrokracie, hele, stabilitu budeme mít. Jestli budeme mít otroky, tak potřebujeme stabilitu. A unity, primánový využití a tak dále. Tak co já vím, uvidíme, dáme to takhle. Dobrý, tak, parents, potřebujeme nějaký vzhled. Tak budeme xenofobní. Materialisti, kteří se stanou roboty. Chceme být humanoidi? A ty jsi úplně jiný krojit normálně. Ty jsi měl být tady, čeče. A budeme humanoidi asi. Budeme humanoidi. Já jsem dal tyhle na ty Ildary, na ten řád. A tak si dáme něco jiného. Orkové. Nebo ještěrky. Refresh pomalu zajímavý, že tvůj hlas byl v pohodě, jen ta hudba se divně rozjela. Jestli nemají třeba dvě jako audio stopy, jestli to rozpozná ten Twitch, já nevím. Twitch je technicky docela divnej. Oproti třeba YouTube, který je mnohem pokročilejší v tomhle ohledu. A mám ke pocit, že YouTube dokáže rozpoznat dvě audio stopy tam samo od sebe. Aj Trixi. Ptáky. Máme nějaký human... Ty vypadají tak znuděně, okej. Okay. Species name. Já většinou jedu... něco tady, co se mi zalíbí. Oh, Ildar. Mitron, to jsme měli. Sildor jsme měli. Farin jsme měli. Já už jsem měl skoro všechny ty jejich jména. Bebaky, to zní jak bábovka, ty. To je moc dlouhý. Něco úderného. Něco, z čeho půjde hrůza. Mishar, ty. Tríč. Já jsem Tríč. Na kolena před Tríčem. Si vždycky vzpomenu na Hvězdnou bránu, jak, teďka jak jsem na to koukal, ne, tak tam byla, jak Apophise pak zjistí, že je u Soukara v tom pekle, ne, jak tam jakože vede to peklo a teď tam chytí SG-1, je tam přinesou a teď tam to velký odhalení, že vlastně Apophis to vede. A ten poskok Apophisu je takový, na kolena před Neonakem. Tak, taková divná hláška v tom dubingu, ne? Tak si vždycky vzpomenu na tohle. Na kolena před Neonakem. Přestaňte mě nazývat Neonakem. Od nynějška budu používat své pravé jméno. Apophis. Kobarian, Vryn. Dáme Vryn, třeba jsem měl. Ne, jasně. Kluk, budeš kluk, gratuluju. Maminko, máte kluka. Traity, tak já to si nechám nakonec, ok, name class, budeme třeba na... Škoda, že to nenabídne automaticky podle toho jména, který jste si zvolili, jméno tý pla... No, oh, hurá, konečně. Jak se těšíte na DLC Overlords? Já si nemůžu vybrat, ježiš, mám origin nějaký stupidní, že jo? Ne, dáme Prosperous Unification, nebo co dáme? Start the game with 8 pops being robots and technology infrastructure to build barabba, yes. Tak, nevím, uvidíme, no. Uvidíme, já úplně nevím přesně, co tam všechno je.
Takže... Vím, že by to bylo, mělo být něco s vazalama, že jo, taky. Dáme zmrzlou planetu nějakou, dáme něco, já jsem dlouho neměl nic zmrzlýho. Alpine, jasně hory, proč ne? Tak, hory, jasně Vryn, dobrý, cool, city appearance, dáme humanoidní město, jasný, krásný, dáme mechanist, takže budeme začínat s 8 robotickými populacemi a s technologií a infrastrukturou, abych mohl stavit další, tak, výborně. Ethics, jasně, tady máme teda xenofobní fanatický materialisty, cool. Boundless horizons. Opportunities. Super. You see no scum. You see no scum. You see no scum. These alien savages must be taught to kneel when in the presence of their betters. You see no scum. Docela by se mi líbilo, kdyby tady udělali takovou jako drobnou jako takový for, který mají ve WoWku, když klikáte na NPCčko jako hodně po sobě, když tam třeba 10krát na něj kliknete, tak on začne jako být docela nevrlej a začne mít hlášky typu jako přestaň na mě klikat, nebo jako jo, neotravuj mě, nebo co takový, jo, tak kdyby tady bylo jako něco jako, to ti nestačilo, to si neslyšel dost. Myslí u planety na kolonizaci ostatních. Jako v jakým slova smyslu, byť tak to už je víceméně jedno, jakou zvolím, ne? Asi spousta raz bude mít jinou planetu než já, nebo Zargasy. Nebo jako je nějaká jako lepší, která se dá, jakože... Jo, jako to už taková náhoda, nebo já nevím, protože, ahoj Paladine, že minule jsem měl třeba kolem sebe rasy, který měli hledáš lepší rasu, jo. Který měli že jo, podobný planety jako já preferovali, ale zase jindy můžeš narazit na rasy, které budou mít úplně jiný, že jo, diametrální, takže jaký asi k ničem. To je víceméně jedno. Já tam mám, myslím, že v nastavení garantovanou 2 obyvatelný kolem sebe. Tak, dobrý advisor, jasně, Empire Name, Great Win, Vryn Authority, Vryn Nation, OK, Nation of Vryn, Blood Coalition, Vrynus, Vryn Nation, Hierarchy Vryn, Vryn Sovereignty Vryn, Vryn Union, Authority. To je trapný, Vryn Regime, Vryn Strong, Colonial State, Regime of Vrynus, Coalition Vryn, OK, to je trapný. My jsme Unie, my nikon... Galactic Vryn Nation, United Vryn Authority, Great Vryn Vryn Regime, ok, dáme regime. Jako xenofob není asi důležité brát ohled na jiné rasy, je zotročím, že jo, nazdar. Tak, tady mám vždycky problém vybrat nějaké jako logo nebo něco, protože vždycky mi přijde, že stejně nejhezčí je černá se zlatýma prvkama, nebo červená se jo, jako černá červená kombinace, zlatá černá, ornate logo legion paradox point pin around, to je ošklivý domination, to není moc dominantní nic, bloky. Lidské. Ornamenty. Že pak, když dám special hru, kdy já hraju proti, nebo tam dám svoje předchozí civilizace, všechny, co jsem vytvořil, aby hráli se mnou nebo proti mně, tak pak mají všichni stejný vleky a není poznat, kde kdo. Ship, jsme humanoidi. Ty humanoidi se mi docela líbí. I ty imperiální jsou hezký. Jako, co se mi líbí asi nejméně, jsou...
Bitevní lodi jsou pěkný všechny asi. Ty ptačí možná. Taky moc lesklý. Moc naleštěný. Dobrá. Tak jo, boom. Vládce, slunce naše jasné, Ralpakin, proč ne? No jasně, proč ne, okej. Okay. Což jsme teda, jsme xenofobní materialisti, tak aby tomu odpovídalo i naše oblečení. A něco takového třeba. Fungusou humus. Humus je dobrý. Já mám rád humus. A to vypadá hezky, jaká mučírna malá nějaká, to je fajn. Primarch, ok, cool, safe, yes, to by bylo asi, ne? Dobrá, takže na co se zaměřujeme? Co máme teda, mechanist, jasně. Traity, já nemám traity, doprčic, ok, traity, tak jo. Co chceme jako traity? Jo, nezabudu. Traity, pop consume goods. Tady mi vždycky přijde dávat prostě... Já, to je leader lifespan, mám bod navíc, ale leader lifespan, jako těch 10 let ožilím. Vždycky dávám to stejný, ale co se dá dělat. Pop housing usage, to je taky divný. Pop growth from immigration, strong, silný, bude dobrý. Zvlášť když budeme otrokáři, nebo budeme mít aspoň nějaký otroky, tak worker pop resources plus 2,5, to je fajn. Tradiční. Jestli podpořit ještě furt to unity, já nevím, jak moc překopali to unity, jestli budeme potřebovat hodně toho nebo ne. Rapid breeders můžeme taky dát, ale my tam máme nějakých plus 10% z těch xenofobů, tak to je docela v pohodě asi. A nebo dát intelligent, no, plus 10% k jakému výzkumu. Co je ugly? C je ugly? Což je C je ugly? Jaký C? No co? Co je ugly? To jsem říkal já? Já už nevím, co jsem říkal? Čemu jsem to říkal? Charismatičtí, amenities, covernitis. Taky to jakože nejradši bych si dal všechno, ale nic není tak úžasný, abych si vybral úplně. Pop growth je dobrý, 10%, to se budeme hodně rozšířovat, ty bláho. A jestli budeme mít otroky, tak to zase tolik nepotřebujeme. A třeba dáme intelligence zase, já nechci dávat intelligence, se nebudu číst. Dobře, dáme traditional, a dáme ještě něco, dáme jich víc, menších. Pop housing usage minus 10%. To housing není vůbec problém, tyjo. Bývalo, když to změnili, překopali ty planety, jak býval problém housing, ale od nějakého to peče, já nevím kolikátýho, to fakt není problém. Já dáme třeba takhle, no. Ok, cool, save. Jo, save, jasně. Dobrá. Done. Tak, galaxie se. Budeme hrát na tý velký, to bylo Unruly nebo něco takového. No. Nebo takhle na velký, ne na velký. Mám rád svůj počítač, ale, nebo svůj procesor spíš. Medium anebo small? Bychom dali small? Jenom takovou rychlou, no rychlou v vozovkách, rychlejší hru asi. Asi jo, já jsem small nikdy nehrál, tyjo. To bude divný. Já jsem vždycky jsem hrál jenom medium. Nehrál jsem větší, nehrál jsem menší. Medium je tě pracovní síly, ale zase jako nebudem to dohrávat pravděpodobně, nebo já nevím, uvidíme. To chtěl dohrát, 400 hvězd. To bude úplně jiný ten, jiná. Jiná dynamika. Neměl jsem tady tohle z toho, aby to bylo Worlds 2? Ne, počkej, to bylo to něco jiného. Guaranteed, jo, 2, ok. A přemýšlím, jak to, jestli uděláme teda médium. To vychází na hrozně dlouho, jo. A nebo
Necháme médium, já jsem na to zvyklý. Necháme médium. Viktory... Crysis 1. Vole, lidi, co hrajou na 25, OK. Action compatibility on Iron Man. Asi nic jinýho. Commodora necháme. Už zase nevím, jak se to hraje, tak to necháme. Fallen Empire 2. Marauder 2. Jo, proč ne? OK, play. Cool. Tak jo. Yeah. A už jsme zase tady. Tak jo. Tak to tam trošku naťukáme rychle. Oh, what the fuck is this? Cenový. Missions. Počkej. A co to znamená? To je super, že to na mě tady vybavne, ale co to znamená? Exploration? Oh, to je jako tutorial. To je nový totiž, to bude v 3.3 nový to lonsto. OK, cool, hezký. Dobrý pokus, Stellar, paradox. OK. Alpine, tropical. Arid, ugh. Ale máme dost planet vedle sebe, to je cool. Jenom tahle je jako naše, takže tady ještě někde v okolí bude jedna naše a plus tady máme dvě další, které jsou sice mimo. Tak tohle nemůžou přidat do Hoj 4. Jak to? V Hoj 4 je furt ta Itálie, ne jako ten tutorial. Přijďte konstrukční loď. Science ship. Co potřebujeme jako první? Asi minerály, že jo? Minerály. Je pa pořád ti ta hra nevysvětlila, jaký státy jsou důležitý. Tak ona ta hra nevysvětluje spoustu věcí, když já se jako začátečník snažím vždycky proniknout. Jednou za rok já dostanu jako nutkání zkusit Hearts of Iron 4, protože jako mě ta hra jako taková jako se líbí. A i by mě bavila, a je rychlejší třeba než Stellaris, jo, nabízí takový jakoby zajímavější asi hraní, jako krátkodobější řekněme, a je populárnější taky, hele, Research Speed plus 5, to je hezký. A vždycky se do toho jako zkouším dostat a jo, no. Wow, první změna. OK, první změna. Lídři stojí Unity. Ne Energy Credity, což absolutně nedávalo smysl. A mimochodem to Unity dává tak jako jakž tak smysl, mělo by to stát Influence. Měli by přidat trošku Influence. Možná. Říkám si jako, influence by dávalo větší smysl na ty vůdce. A možná jako přepracovat i ty vůdce ve stylu, jak byl třeba Imperátor, nebo jak jsou i další tyhle paradoxovky, že k vám mají nějaký vztah jako k vládci. A může se stát, že třeba taky budou proti vám, nebo něco, jo? Protože ty přece jsou tu frakce, které vedou ty jednotlivý vůdci, ty lídři vedou jednotlivý frakce. Ale je to absolutně k ničemu. To nemá žádný jako význam. Jo, jenom taky, hej, můj vědec vede tuhle frakci, která je nejpopulárnější, je dobrý.
Ale kdyby vyloženě opravdu ty politický systém tady, ty frakce měly nějaký jako významnější vliv, ano, oni mají nějaký cíle a plusy, minusy tam něco dělají, ale kdyby to třeba změnilo státní zřízení, jo? Že byste museli udržovat ty vládce v nějakým ve vaší přízni a najednou třeba byste z diktátorství změnili na demokracii, protože vzpoura, že jo? Jste nedokázali udržet ty vůdce, který potřebujete. Nevím, to by bylo zajímavý. Takže já si teďka nekoupím novýho vědce, protože on to stojí Unity a ne tyhle, okej. No to si nezvykaj. Dež, Magnosi, nazdar, já ti děkuju za sub. Tyjo, Magnus přijde dá suba. Děkuju, Magnosi. Construction complete. Vítej. Tak jo, kupujeme tohle, boom. Dáme ho sem, boom. A tady to vypadá, že to je slepá ulička. Půjdeme sem. A dáme energy kredity ještě. Takže tak, dobrý. Na Verinu můžeme něco postavit. Co máme za ty budovy tady? Co bude dobrý stavit jako aut? Jo, roboti se mi dělají dobrý. Jako xenofobní materialista. Influence potřebuje spíše na začátku hry ulevit, než přidat další mechaniku k němu, jinak přidat část. Crusader Kings, jakýkoliv jeden špatný nápad, například Old World. Jo, ježiš, ty vole, že jsi mi to připomněl, počkej. Bude datadisk v Old Worldu a poslali mi klíč, ale vle blbouni mi poslali klíč na Steam a já mám Old World na Epiku. Tak si už dva dny se jim chystám napsat a vždycky na to zapomenu. Počkej, já se je potřebuji odhlásit na tom mailu. Jaký smysl má na seznamu mít víc jakoby účtů mailů, když stejně se po každý musím přihlásit do toho dalšího účtu, když přepínám, ty vole. Zakravím. Ty ptákovina, ty vole. Seznamy jako sorry, ale... Jo, ne, třeba na YouTube já můžu libovolně přepínat mezi x účtama. Ne, vole, tady musím se v podstatě odhlásit. Vždycky si přihlásit. Takže Old World bude mít nový datadisk mimochodem, jen tak jako... Aha. A oni mi to poslali, to jsou hodný. A já jim za to děkuju, až na to, že mi to poslali úplně na jinou platformu. Že já si tady potřebuji otevřít e-mail, protože bych na to jinak zapomněl totálně. A Dorf Romantik bude mít bude mít release. Taková ta relaxační hra s těma šestiúhelníkovýma políčkama, farma, les, město, jak dáváte, řeky, koleje a tohle, to já jsem na to dělal kdysi video. Měl by o to někdo zájem? O tuhle hru, protože mě poslali mail, že bych mohl udělat video 28. dubna na tu hru a že by mi poslali 3 klíče. Tak jestli jakoby o tu hru měl někdo zájem, tak já bych to vzal jinak na to dlabu, jako. Old World Expansion, jasně. Jsou tady scénáře do toho Old Worldu. Veďte Atény ve známé bitvě o Marathon, bitva u Thermopyl, Salamis, Platon, nevím, jak se vyslovuje. Filip II, Makedonská říše. Královna Olympia. OK. Zajímavý scénáře, dobrý. Tak, již tady odhaluju CD klíč. Steam klíč. Tak já jim pak musím napsat. Vždycky říkali, ať bez peněz říkám, nestrkám nos, přijdu a platím. OK. Tak jo, tak to díky za to připomenutí toho New Worldu, protože to se bude hodit. Tohle furt vyžaduje influence. Škoda, že to není, neukazuje. Jestli je zdarma, tak já bych si klíč vzal. No já je ještě nemám, jenom jestli jako o to bude zájem, že? Jako mně se nechce dělat nějakou giveaway, jakože
Alpine World, jako do videa, jako napište komentář do videa, já náhodně vyberu tři komentující, jako a těm pošlu klíč, ale to je tak jako debilní, ale to youtubeři dělají vždycky jenom proto, aby lidi komentovali, že jo, to nemá jiný význam. Anomaly found. Nope. Ale jo, hlavně jakoby co brání tam někomu vole pětkrát napsat z různých účtů. Jako u těch velkých youtuberů to je asi jedno, že jo, protože tam je to tisíc komentářů nebo set komentářů, že to se ztratí. Ale u mě, kdy tam mám 10 komentářů, tak když tam někdo napíše komentář jeden člověk s 5 účtama, tak ty tak... to je trošku blbý, no. Já si to opravdu zahraju, a to by je asi jedno, jestli si to zahraje. Jo, jako, je to super, že si to zahraješ, to každopádně, jenom já, jestli o to bude zájem, no. Počkej, já se kouknu ještě na Steamu, vidíš to, já bych se mohl kouknout na Steam, Dwarf Romantic. Tak Pepik je jeden. A kteří si to přejí, mám tady tři, no dva lidi, no tohle je nějaký, to jsou nějaký, mají nějaký webovou stránku a dělají recenze na hry, si mě přidal, nebo přidala, ať píšu, jestli budu psát recenze pro ně na stránku, a z toho jsem vyrostl už z těch věcí, na to nemám čas a nic z toho není, tak sorry jako, ty Bírtko by to chtěl a Medic, a já nevím, kde je Medic. Medic.cz, to nevím, kdo to je. No, moc lidí to tady nemá. No tak kdyby se, ještě bude pár streamů, tak asi to 28. je za dva týdny, tak zkusím ještě se poptat potom. Youth Empire, okej, okay, situation dobrý. Log updated. The first protocol advised to be cautious, jasně, cool. Tak a první tradici. No jako první tradici. Co si dáme jako první tradici? Já chtěl psát krátké recenze tady u Rivek, která stojí za hovno, kupte si ji. No jak to, já vždycky píšu občas píšu recenze na Steam, když už chci zpropagovat nějaký video, tak tam napíšu nějakou recenzi a podím tam odkaz na video, že jo. Ono to docela dobře generuje zhlídnutí z toho Steamu, když je to populární hra, ale už co je nejlepší, expansion, kde to je? Tady, expansion je nejlepší. Já dám expansion, boom. Psát nějakou stránku recenze. To už jsem dělával kdysi s filmama, seriálama. Byl z toho vždycky velký prd. No takhle, měl jsem z toho přístup na novinářský projekce, no tak. Bylo fajn vždycky nejít do školy a jít v 10 hodin nebo 11 hodin dopoledne do kina. Tohle to je nový, Upgrade Ascension Tier. Tak to upgrade to Ascension Tier, one effects, planetary designation effects. 5% Planetary Empire Sprawl, minus 5%, you must have 3 Ascension Perks to unlock. Anomaly found. Okay. System survey complete. Ha! Počkej, to jsme fakt uzamknutý tady. Tady je konec, pravděpodobně. Tady se jde dál teda evidentně. Tady se jde dál. By bylo dobrý, kdybychom tady byli uzamknutý. Tak tady máme planetu, co potřebuji na kolonizaci. Mně stojí vlastně ta kolonizační loď. Vem si nějakou tu pastilku. No, budeš chrchlat zase. Jestli nepojedem, tyhle... Do Prahy, protože jsi nachrchlaná, tak... No, určitě. Cholera. A 200, máme na to? A jo. Alois nemá moc. Potřeba Alois.
Lodě by to chtělo nějaký, tak Starbase Influence Cost, to je dobrý, New Colonies, to vezmeme tohle, protože teď budeme mít novou kolonii. A mohli bychom postavit Alloy Foundries. System survey complete. Jasný. No tady je fakt konec. OK, tak počkej, tak tebe. Tohle to je Animal Research Speed, cool. On se tady stopáď, jo? Svinucha. Musíš počkat ještě. Počkej, tak já tě zatím pošlu sem, move here. Cool. Repráky here. Repráky here. A to je zakázaný tohle, jo? Jsou pěkně hnusný, ale soustavy tohle z toho. Dva. OK. A chci tu planetu, takže musíme tohle udělat. Jasně, dobrý, to uděláme. Kafe. 150, to stojí stejně jako Advisor v H4, taky 150, ale PP. No. Oni to změnili tady. Stálo 200 a úplně něčeho jiného. Počkej, já jsem nedal přes shift tohle, nebo jako co? Já jsem to nedal přes shift normálně, já jsem ale... Uj. OK, cool. Construction complete. No a už tam není. Musím to vyprdnout. Proskoumej tohle všechno, tohle jasně dobrý, zaber i tohle, hezký, krásný. Ty se zatím přesuň sem. A... System survey complete. Dobrá. Zkoumej tohle. Hezké. Tak jo, počkej, takže co to bylo? Old World email tady. 14. All coverage and information embargo, 14. dubna embargo, počkej, to je už ve čtvrtek. Ve čtvrtek bude Old World. Ve čtvrtek možná bude Old World. Tak si tady rozjedu Stellaris a ve čtvrtek bude Old World, wow. Odpovědět. Hi. Hello. Anomaly found. Ale jo, vyzkoumej to. To rutinní. Máš volno tady. System survey complete. Další tradice, pecka. Pop growth. Bychom mohli dát, je docela dobrý. Starbase Influence Cost, a my teďka stavíme hodně těch Starbaseů, budeme stavit, tak to bude i... Se i vyplatí. Extrémní bouře. Interesting, 3 physics, to je krásný. A dáme tohle. Za chvíli bude další stejně. To je fajn. Už je to naše. OK, survejni tohle a pojď tady anomálii vyzkoumat. Ty mezi tím postav tohle a pak půjdeš zabrat tyhle ty soustavy. Tepecka. Hej, tady je to zase slepý. Hezký. Tady je to taky slepý. To je všechno slepý. Wow. Takže jediný přístup je sem a sem. Tady je tohle. We have mastered a new technology. Monthly unity. Additional edX campaigns. Great lump sum. Ale to přidali taky. Grants, to oni jsou tady nějaký teďka jako věci, co vám přidávají jen tak mírných styrnix unity. Třeba tohle, to, když vyzkoumáte, tak vám to přidá unity, ale kolik to... Ale pop growth speed, boom. Mám otázku, bude Stellaris vycházet na střídečku s YouTube? To je dobrá otázka. To nad tím se nepřemýšlel, protože jsem tak nějak to bral jenom na zabití času na streamu teďka aktuálně. Takže... Oh, Alpine!
Jo, já mám mít dva habita. Jo, dva. A počkej, já mám tři? Hoho, how lucky. Jsem šťastný. No... Já nevím, jak teďka, protože mě teďka zajímavě funguje YouTube nějakým způsobem. Tak právě se bojím, že si ho s tím Stellarisem trošku zase dodrbu, tak nevím, jako asi nebude vycházet na YouTube extra, si bude to jenom streamovat. S tím, že pak na tom druhém YouTube kanále bude vycházet záznam vždycky z, jakoby tohle, co teďka, ale bude to na YouTube. Bude, ona tady na Twitchi 2 měsíce a pak já to vždycky zhruba po měsíci dávám na YouTube, protože dřív jsem prostě moc línej. Ale ten YouTube teďka je takový díky tomu Worldboxu se mi trošku jako zadařilo, co se algoritmu týče YouTube. A ty moje videa, teda minimálně ten Worldbox plus z nějakého důvodu i ten Planet Crafter poslední, začaly být hodně nabízený jako novým divákům. Tak já si právě říkám, jestli zase relativně nezajímavý Stellaris, jakoby z všeobecného hlediska, zase jako nenabourá ten to, že jako YouTube si řeklo teďka, lidi mají rádi tenhle kanál, budeme ho nabízet víc. Jo, než, jo, protože ono to funguje podivně ten algoritmus, takže okay. Jako, já navíc na to nebudu mít čas natáčet ještě extra asi videa. Budu mít na to čas, nebudu mít na to čas. Ne, necháme si to... Ne, tohle bude jenom stream. Necháme si to, necháme si jakoby YouTube videa ze Stellaris na to nový DLCčko. Tak. Protože to bude zase jako na díl, že jo, to bude jako oficiální série. A... Construction complete. Kam teď? Nemám prozkoumaný. A pak až vyjde to DLCčko, ten Overlord, tak z toho bude klasicky jako YouTube video. Teda, stream video. Jestli chci jít sem, tady jsou fajn suroviny, anebo sem, tady jsou fajn suroviny. Půjdeme s... Hej, Sprawl! Počkej, ten změnili totiž. Jsem si všiml, že tady není maximum. Máme 57, což je... S tím, jak to bylo před 3-3 pečem, tak to bych musel být tak dvojnásobek toho, co mám teďka, abych chtěl 57. A tady píšou, že je pod 100, takže nemám nic modifikováno. OK. The last signal received from... My by tam zkoumali ty bouře na té planetě a drželi jsme poslední signál, takže se jistě mi něco stalo. Bouře, bababa, poletila. Věry skálice zdá se podořila do hlubokého obra a vypadá, že nečiná. Potřebujeme ji zachránit, anebo... ta planeta je teďka dokonce více zajímavá. Plus 7 physics. Anebo issue special project. Jo. Jaký to má kapacitu? To nemá kapacitu? A Unity neměl nikdy kapacitu vlastně, že jo? Tak je zachráníme. Situation log updated. Situation log updated.
Co to potřebujeme? Scientist. Scientist is present. Dvě vědecké lodě potřebuje. Ty. Ale kdybych to věděl, tak je tam nechám zhnít. A kde to je? Go to. Jako fakt. Já musím poslat tuhle, jakmile to dokoumá, tu anomálii, abych mohl kolonizovat tu planetu, tak je pošlu sem. A ty děláš co? Nic, tak zatím... We have mastered a new technology. Jo, aha, oni mi sežrali, jaj. Oh, research speed 10, cool. Survey speed. Survey speed je důležitější na začátku. Když ne na začátku, survey speed, že? Anomaly found. Já se takhle nikam ale nedoskoumám s tím neustálým. Zkoumáním těch anomálií. Já většinou nechávám na konec. Situation log updated. Dobrý, to nechám. Můžu to už kolonizovat, nebo to furt tam dělá... Belgium. Kolonizujeme Belgii. Pecka. Pojď sem. Anomaly found. Construction complete. Ten začátek Stellaris je, to je jak... Our ships have been upgraded. Jak takový ten, kde to bylo, v IT Crowd, ne? Když Jen má zavěrovaný počítač a vyskakuje, tam není milion oken naraz, něco vyskakuje, reklamy a tohle, spam, tak to je něco podobného tady. Stellaris v prvních, já nevím, 50-100 letech je Stellaris prostě totální spam, neustále v jakýchkoliv milionů zpráv. My dáme zatím pop growth. Pak dáme, pak snížíme ten sprawl, protože se blížíme k té stovce. To je další planeta, to je malá, ale je tam. Je tam. We have mastered a new technology. Robot modification points. Robomoding. To asi budu potřebovat, co? Ale zatím dáme jen tohle. Můžeme upgradeovat zase flotilku našich 6 korvet. Chtěl asi trošku... Our ships have been upgraded. Stavět. Rychleji a rychleji. Máme první nezaměstnané, no nekecej. Kde je zaměstnáme? Pravděpodobně zde. A máme dělníky. Amenities nemáme. Amenities dochází. Happiness je nízké. System survey complete. To mi ovlivní populaci, co? Tak, jak to vypadá? Tady. Construction complete. Our science ship is under attack. Tady to vypadá velmi nehostinně. Co tam je? Oh my god. Co to je, ty bláho? 11 000. Holy. Wow. Jo, ona zmizela, ježišmarja, to bylo emergency. Tenhle chvilku odolá, ano. Minimálně teda je to... Construction complete. Minimálně je to i pro nás.
Počkej, what the fuck. Ale prdla, já chci vybrat. Bude muset být na orbitě toho boha jeho. Hele, jsem oba dva. Cool. Tak, co dál? Tady tohle je to zabraný. Jasně, postav tohle, postav tohle. Postav mi další korvetu. Máme na to. Počkáme, až se nám vrátí ta loď. Dobrý, tohle mizí, tohle nic nedělá. Už tam seš, můžu vyzkoumat projekt. Dobrá. Belgie se staví. No jak teď chtěl ze začátku zvednout Amentis? No, oni jsou asi možná způsobený tou nezaměstnaností taky trochu, ne? Nebo ne? Construction complete. Asi ne. We have claimed a new world for our people. A new world for our people. Tam dáme asi ty roboty, ne? Fluctuating shield frequencies. Po měsících práce naši vědci konečně dokázali alternovat jako ty lodní štíty takovým způsobem, že ta bouře tam uvolnila svůj prostě tu loď uvolnila. Pustila jí. Komunikace s Hanakonem byla znovu zavedena. A jako zázrakem, nebo neby, no, jako zázrakem nikdo na palubě té lodi. Zdá se, že si nepamatuje, že by byl uvězněn uvnitř bouře. OK. Další epizoda Star Treku. Tak jo, takže to je hotovo, jo. Takže survey systém jeden a druhý půjde dál, jo. Ale tady vlastně, tady je to fakt uzamknutý, to nic není. First contact. Science of barbarism. Barbaři. Ježiši, to nemůžou být ti. To nemůžou být Mongolové, ne? Přece. To přačadá. Construction complete. A odhalena strategická surovina. Kryštaly, paráda. Kde to je? Tady. A jo, to vyzkoumej, proč ne. Takže co postavíte? Ježiš, jděte do háje, ano, vyzkoumej to. Co tady? Já přemýšlím si ty roboty. Co? Robot assembly. Do začátku. A nebo jestli tam nehodit rovnou tu administrativu. Co dělá teďka administrativa? Jak to změnili? Byrokrati. Byrokrati mění spotřební zboží na unity. Ty ne. Nedělají sprawl. Situation log updated. Zajímavé. A k čemu všemu teďka potřebuji to Unity? Mám spousta, možná k ediktům. Vidíš, já se podívám na ty edikty ještě. Ale nic, tady dáme roboty, tady je docela dost distriktů. A dáme pak housing, na to mi chybí ale ty minerály. Tak, edikty. Au. A to taky překopali. Tady žádný není. Okay. Sedmnáct upkeep, to je jako údržba měsíčně, jo. Více měsíčních studní. A můžu mít jako 25. Kde můžu mít 25 ediktů? Available 25 unity, to vypadá jako, že můžu mít jako maximálně 25
Jo, jakože tohle je 18 unity, tak když tady bude další nějaký edikt za 7 unity, tak to je dohromady 25, tak to můžu mít. Uvidíme. Máš rozkazy. Tak nic. Víc teda jako věcí mít nemůžu, nebo? Asi dáme dalšího vědce. Tak, dej mi tohle z toho. Jo, jasně, Unity mi. Unity. Vlastně, ty tradice. Stoje Unity. Ow! Oh! Aha. Okay. Cool. Tak jo, tak já si jdu odskočit zase. Asi, já se zachovu zpátky. To je dobrý. No, tak je jasný, že z téhle části vesmíru na mě nikdo asi útočit nebude. To máme pokrytý. Aspoň, že tahle loď nezmizela, že se stihla stáhnout. Special project complete. El. Když ty obrázky jsou stejný pro více. Pro více, no. We have mastered a new technology. Tak, first contact, the terrible sight to behold, Alpha Menace, as we begin to pick. More my visual image, no, is the Alpha Menace. Ano, jak získáváme více a více obrázků. To je těch mimozemšťanů známých jako Alpha Hrozba. Vidíte, jsou furt tradiční hlášky tohle z toho. Tak, odporní vetřelci. Na 10 let modifikátor. Budeme ještě víc xenofobní. No, nevím. Jestli jsme se podívali v poslední době do zrcadla. Tak, věda, ok. Food, jídlo, jasně. To je zrovna takový dost šajze výběr, protože já nevím, já tohle nemám moc. Hydroponické farmy jako... Ty se ještě nejsou potřeba. Hydroponik z Bay... Jo, oni ho upravili, já food mám pocit, že dává 3 jídlo. On kdysi dával 3 jídlo, to bylo absolutně jako... zbytečný dostavět. Construction complete. Construction complete. Já jsem postavil další. A tady máme toho vědce. On má 10 výzkum. Co kdybychom ho dali na nějaký výzkum? Jaffa. Jaffa B.
To je brácha Jeffy A. Ten má zrovna svoji specializaci. Jeffa B. Tak nějaký DJ, tyvo. Jeffa B. Měsíců, jo. Pecka. Anomaly found. Sorry, byl jsi vyhozen. A nebo, zkoumej tohle. Tohle. Jasně, proč ne? OK, Alpha Minis, Free Warriors. Insidious Ophidians, to je, we have detected a swarm of creatures burrowing beneath our colony and Belgium Prime, they could emerge. Ježišmarja. Tam máme nějaký tvory, které jsou zakopaný pod povrchem. Ne, ty vole, jestli to budou Mongolové, tak to je pecka, jako. To je fakt paráda. Nomádská civilizace je známá jako Relaketh Free Warriors. The Xeno Empire has somehow deciphered our language. A for fuck's sake. To víš, že to jsou, vole, Mongolové. Prčit. Jdete do háje, jo. Frakce byla založena. Guvernér Jonar. Vryn Dominance Party. Aggressive First Contact Protocols. Okay. Oh! Wow. Efekt. Tři unity. Takže z čeho získáme influence, ty vole? Když ne. Takže oni přepracovali Unity tak, že sebrali důležitost influence a dali to pod Unity. Produced. Je zajímavý, že mám že mi to produkuje 3,95. Ale tam nahoře se ukazuje jenom 3. Protože Stellaris zaokrouluje nahoru, že jo? Nebo jako zaokrouluje, jako když máš 3,6, tak to bude 4. Zaokrouluje tak, jak by to mělo zaokroulovat. 3,95 je 4, takže to ukazuje 3. No a z čeho teda získávám? The gain rate remains fairly consistent throughout the game, but can be increased by declaring other empires or... Takže furt rivalové a power projection, což je nový. Co je power projection? Ok, to nějak zjistíme. V průběhu. V průběhu hraní zjistíme, co to je. Anomaly found. Jasný, proč ne? We have mastered a new technology. Yep. Co já jsem zkoumal prvé? Zbraně, co? Šíty mi zkoumím. Alien machine, pull the lever. Pull it. Energy spike. Jo, tady to bude pecka, no. Tady mám Mongolové vedle mě do prčic. Asana has pulled the lever, machine emitted a huge blast of energy that multiplied in shockwaves, twisting and rippling through the void, tearing open the wormhole. Ježišmarja, mi to otevřelo červí díru. Oh my god. Tak, rozebrat. Což mi přidá nějaký
nějaký minerály a engineer a physics 1500. A nebo to tam nechat a přijám to 7 na měsíc. OK. Kolik měsíců? To je 17 let herního času, těch 1500, když tam bude 7. To se mi vyplatí těch 7, ne těch 1500, těch 1500, to je k ničemu. Dej to sem. Dobrá, tak to máme červí díru ještě, takže to může někdo přijít úplně přímo ke mně tady, to je taky pecka. Další frakce byla založena. To se mi líbí, jenom jednu věc chtějí. Jednu věc. Aby byla povolena umělá inteligence, okej. Kandidát na terraformaci. Nice. Fascinující. U skutku fascinující. System survey complete. System survey complete. Arid world. Jo, já bych chtěl dělat nějaký ty kolonizační lodě. Oh, hadi, cože, hadi. Proč to musí být hadi? Pozorujte tyto zajímavé bytosti, anebo je vyženíte s pomocí ohně. Okay. Tak budeme pozorovat, uvidíme, co se stane. Ahoj. Ahoj. Výzkum, jasný, proč. Nazdar. Jo, asi Aether Drake, to je taky paráda. Ale kde? Tady? Asi jo. Ale Aether Drake už mám zabitý, jo. Tak to je kontakt report Leviathan. Ale zase ten mi dá šupiny, že jo? Aether Drake, když ho zabiju. Anomaly found. Jo, to housing tady jsem neudělal, ty bláho, to tady dělám jak dlouho už. A jo, a ty lodě. A skloniši. Yes. Boom. Mám tebe. To je 12 Alpine a tady je 17 Alpine. Move here. Přesuň se sem. Minus 4 amenities. Minus 5 amenities dokonce. Za koho se hraje teď? A tak jenom taková jako... jako hra. Aby nestál stream. Fanatičtí materialisti a xenofobové. Zkusit udělat nějaký achievementy plus asi budeme roboti, se z nás stanou roboti, takže uvidíme. Ale teď jsem zjistil vlastně před chvíli, že ve čtvrtek vychází datadisk pro Old World, takže pravděpodobně si zahraju ve čtvrtek to. Jestli mi teda pošlou klíč na Epic, anebo jestli mi pošlou Old World na Steam. Asi otrokář, ne? No, budeme mít pravděpodobně otroky nějaký taky. Nevím, jestli já mám teďka aktuálně v populaci otroky. To je pořád herní sucho. Já nevím, jako, jsem hrál spousta nových her, ne? V posledních dvou týdnech. We discovered the slice remains of Gargantuan gastropod, matching no previous encountered life form. Huh.
Nevím, co přinese tohle. Extract and store DNA sample for future use. Ok, proč ne? To je jako za poslední... Tam je stále herní sucho, jako asi jo, já nevím, tak spousta lidí hraje furt. Záleží asi. Někdo furt hraje Elden Ring, někdo hraje Lost Ark, někdo hraje... Co já vím co. Já jsem... Stále za starou Belu hodně z nich. Tak konkrétně na streamu, co jsem hrál, tak bylo... Planet Crafter, což bylo super. Noble Fate, což mě nebavilo, protože jsem mě chtěl učit teďka další RimWorld, ale ta hra jako vypadala super, takže to zase jako to byl můj problém spíš s tím. Colony Simulator, což je jenom nějaký koncept, nějaký tech demo, v podstatě jsem pak se dozvěděl. Quasimorphosis, Exordium, to bylo super. To bylo parádní. Sons of Valhalla, to bylo taky dobrý. Bloodwest, to bylo dobrý. Particle stálo za prd, Instruments of Destruction, to mě nebavilo, ale asi to bylo dobrý. Lens Island, to bylo fajn, ale obávám se, že to bude obsahově slabý. Že dneska jsem tam dával video na to a četl jsem si ten popisek na Steamu. A tam mají popisek... Budujte, bojujte, farmněte a prozkoumávejte. Prožijte si tu hru jako svojí vlastní cestou. Ať už je to pomocí stavění svého domova, nebo ať už je to postavením domova svých snů. Ano, doslova svých snů, protože jako ten domov je k ničemu víceméně, jenom k tomu, abyste si postavili něco, jaký hezký baráček. Starejte se o svá políčka, ano, to je jediné, co tam taky děláš v podstatě. A sledujte západ slunce. Ano, takže vy stavíte dům, který je funkčně k ničemu, staráte se o políčka, ano, a sledujte západ slunce. Nebo prozkoumávejte záhady ostrova, ten ostrov je malý, tam žádná záhada není. A temnoty pod ním. Ano, pod ním je jeskyně obrovská temnota, ta jeskyně je super, to je pecka. Ale to začíná být lehce jako monotónní. No. Jo, ale jako ta hra má super potenciál, ale je obsahově taková jako trošku prázdnější, no. A vám se, že to tak zůstane. Nevím. Co ty děláš z reálu? Co, sleduješ západ slunce? Západ, ale nešlo se vlastně v tom pohledu, to je pravda vlastně. Jo. To je pravda. Počkej, co jsem postavil? Nech to bejt. Generator. Minerál. Ty docházej. Oh, archeologický naleziště, nekecej. Wow. No ve vodách RTS je pořád suchot, cirka už 10 let. No tak jsem to hrál, The Fertile Crescent, to byla RTSka, ale zase jako proč hrát něco takového, když může člověk hrát Age of Empires, že jo, dvojku. Nebo když může hrát Starcraft, nebo co ještě za nějakou RTSko. Command & Conquer, no tak to byl ten remaster, ne? Red Alert. To byl taky dobrý. Makám trochu na bytě, dávám dokupy zahradu a koukám na západ slunce. Construction complete. Tak to jo. Extremophilia. To jsem taky měl jednou. Asi. Ježišmarja, to je jak spam, ty vole, se dostanete na nějakou zahraniční stránku a nemáte za play uBlock. Teď mě začíná zajímat, jak předělali to Unity teda v porovnání s tím Influence, protože mi přijde, že spoustu věcí, co
měl na starost Influence, vzali a dali to pod Unity. A tomu Influence jako nic moc nenechali. Remaster se nedá počítat jako dobrý, že to spustím bez simulátoru, ale už jsem to hrál. O, tak je tam jako grafika, no. Jako audiovizuálně je to upravený. To je asi jediný, co by podle mě jako remaster měl dělat, že? To je jediná funkce remasteru. Není to jako remake, není to reboot, je to remaster doslova, takže to předělává akorát po technické stránce v podstatě. Je to spustit na současných systémech, má to lepší grafiku, lepší zvuk, rozlišení, jo, a tak dále. System survey complete. Což na druhou stranu na to, že to bylo pod EA, tak to dopadlo velmi dobře, jo. Ječe, vypadá 4, nic moc, mechaniky 2 pořád superior. No, jo. Tak RTS jako... Já nevím. RTS dřív byl takovej ten hlavní jako žánr strategií, že jo. Ty tahovky byly možná až zatím, mi přijde dřív. Nebo minimálně to bylo vyvážený. Teďka jsou rozhodně tahovky populárnější než RTSka. A přijde mi, že to je tím, že jakákoliv RTSka je, tak je vysoce kompetitivní. Že se zaměřuje nějaký jako, jo, jako multiplayer na hraní prostě proti hráčům. Což samozřejmě jako není chyba, ale jako, já nevím. Dřív to nebylo, dřív nebyl internet, tak jako to tolik nebylo, ale... Taky Stellaris to je v podstatě tahovka, kde se hraje na tyky. A tak to jo, ale tak tohle jsou taky trochu jiný strategie, že jo, jako to jsou ty grand strategies, to je zase... Bych to jako, nebral bych to jako... A je to víc, rozhodně je to víc podobný jako civilizaci, než Age of Empires, že jo. A jako Hojko je taky víc jako multiplayerový, že jo. A to je taky způsobený tím, že ta jedna hra trvá... Co? Třeba 8 hodin? 12 hodin, co já vím. Když to jedna hra ve Stellaris trvá třeba 30 hodin. Samozřejmě za předpokladu záleží, jak si to člověk nastaví tu hru. To je asi jasný. Ale... Proč bych mohl mít perk jeden? A to dlabu. Takže všichni mi stojí, nikdo nic nedělá. Wow. Tady se to zajímavě rozvětvilo. Ne, ty sem. To nejde přes tohle kolonizovat? On musí jít do toho? Kde mám sprawl? A jo, je to. To se mi tady přišlo Age of Empires 4 stejné jako dvojka, ale o krapet lepší, ale mě to si nikdy neoslovili. Mě upřímně jako v posledních letech spíš odrazujou. To jak strašně jako kompetitivní to je, že... Ale já to mám zase z pohledu nějakého hraní na YouTube nebo streamu, že jo. A tam pokud to člověk nehraje jako kompetitivně, tak ten obsah jako z toho tvořený je takový relativně nezajímavý. Pokud tam buď to nedělám nějaký kraviny, jako extrémní kraviny, typu prostě dělám nějaký... A co se stane ve hře, když udělám tohle? Jo, ale jako normální hraní je nezajímavý a takže buď se dělá nějaký extrémní jako videa, anebo se dělá prostě nějaký jako kompetitivní, jakože jo, vyhrál jsem tady proti tomuhle týpkovi, nebo jak ty dva joudové hráli, jo, 3-4 dny, nebo jak dlouho to hráli, nebo týden, nebo já nevím, jak dlouho hráli.
ten zápas Age of Empires 2. Na 10 let minus 10%? Ne, jo. Grey Goo. Jako toto znám, ale nehrál jsem nikdy. Poslední super RTSka byla Moon Project. Colonization efforts begun. Rubrika. Situation log updated. Okay, anomaly found. Ti doháje tady. A to tam mám jako jet, nebo s čím mám udělat? Okay, tam zkusíme pak zajet. Taky stále než nebo je v podstatě tohle, už nevím co dělám, taky hra je nekonečná. No to, to jako může být, no tak... U Stellaris technicky za to může být nekonečná, že jo? To není tak omezený jako třeba, já nevím, Crusader Kings, nebo Hoj vyloženě jako po nějakým roce už tam není nic, jako. Asi jako můžeš, jako, Stellaris asi taky ne, ale tak tam se furt opakujou do nekonečna ty stejné výzkumy a pak už to je jenom válčení, že jo? V Hojku asi taky už je to jenom válčení, no, to je pravda. Jde jenom o to ovládnout svět, no ale... Přeji mi to taky jako jiný trošku, no. Tedy jako nejsou úplně... srovnatelný. Já bych si chtěl někdy dostat Steel Division Normandy 44, ale co jsem to zkoušel na post, tak jsem nestíhal sledovat, co se tam děje. To byl taky můj problém u tělen z těch her, no, u těch wargamingových her, že prostě mě se líbějí, jsou fajn, když jako pro ty... wargamingový tryhardy a nadšence, to je prostě něco nesnesitelného na mě koukat, když něco takového hraju. A ale ta hra je super. To mě fakt bavilo. Problém je, že mě by se líbilo na ní jako i koukat, ne? Jako z hlediska si užívat to, jak to vypadá moc hezky, jak je audiovizuálně moc pěkně udělaná ta hra. Ale když si vezmeme třeba Total War, kdy vždycky všichni, jo, to je hezký a ty animace, a stejně na to koukáš z vrchu, tak je to naprd, jo, zbytečný, stejně na to koukáš z toho vrchního pohledu a nevidíš, co se tam děje. Vole, v Total Waru já mám no problém, stíhám se koukat, kochat, všeho dobrý, ještě pohoda, ale ve nějakým Steel Division nebo v něčem, ale absolutně bez šance, jako jakmile si tam na 10 vteřin začneš koukat na nějakou jednotku, která s někým bojuje, tak tyhle si prohrál. Nebo si najednou ztratil půlku území někde. To bylo vždycky peklo. Já nevím, co mám tady dělat s těma amenities. No asi distribujeme luxusní zboží, nebo já nevím. Asi jo. Mám tady ještě nezaměstnanýho dokonce jednoho. To je strašně málo distriktů na té mý planetě. To je hnus. Počkej, není tady něco...
5 vyloženě. Ale kde to je dobrý cheats features? A my to můžeme od... A všichni, tak to odemkneme všechno. Ať se tady nenudíme. A jeden nezaměstnaný, dobrý. Supreme Commander, Supreme Commander je super, ale to bylo taky, to bylo strašně jako vyčerpávající. Nebo Total Annihilation předtím, že jo, a pak Supreme Commander. Já jsem teda víc hrál Total Annihilation, protože to bylo za dob, kdy jsem tyhle věci hodně hrával a pak už jsem ty RTS tolik nehrál, ale Supreme Commander, to je stejný, že jo, ale později, co? Dobře, půjdem. Oheň, ale spalte je, šmejdy. Burn them all. Need light? Co tady postavíme? Anomaly found. Anomaly found. Silin Industries tu postavíme. Jo, a ta stavba toho balíčku armád, no, to je fakt, tam... To bylo opravdu asi jako velmi zásadní... zásadní část hry, že jo, a pokud tomuhle člověk v té hře jako nějak nerozuměl, tak... měl smůlu. Our ships have been upgraded. Construction complete. A oni čekali na nějakou loď, která vstoupila do systému. Někteří přemýšlí o tom, že by byl dobrý nápad ty nechat přistát naší kolonie. Ať mají tu loď nebo ji zničit. Když se prodali, že se nejde the population about our tempting starship. Tak buď ji necháme uprchnout, anebo zničíme jejich loď. Otázka, co je lepší. Necháme je uprchnout, sváme, co bude dál. Vždycky zajímá, co bude dál. Když je zničím, tak je konec, ale co bude dál? To the stars. Slithered in the surrounding star system, the Ophidians have left beds with brown visage receptor and lifts and wealth of minerals. Okay, papa. Co bude dál, no? To je to zajímavější, no. Když člověk ví, jako, že to nebude moc dobrý pro něj, tak... To je už zase jenom jedna amenities, a to je s těma nezaměstnanýma určitě tady teďka. Aktuálně, to bude dobrý. Budeme mít nějaký Youth satelit. OK, kde? Situation log updated. To je pecka. Jo. To je pečka, já jsem chtěl jet, ale we have mastered a new technology. Sem tam by měl být ten rubrikátor, ne lubrikátor. No, survey speed. Cool. Boom. Technologie, štíty, paráda. Pressure speed, jasný, nej to sem. Construction complete. Construction, oh! Je tam Arctic, výborně.
Wow. To je planet, ty kráso. Skoro dobrý start, kdybych tady měl vedle Mongolii. Start digging, ano. Kopej, rubrikátor. Relik svět, pecka. Jako letos bych se rád podíval na Terran Command. To je to co? To je to hvězdná pěchota? Company of Heroes 3. A to Varno vypadá taky za... Varnou. Jo, Varnou, ale to je jako Wargaming, ne? Construction complete. System survey complete. To už vyšlo, ne? Ale... No jasně, to už vyšlo. To už je venku. Letos. V lednu. To je od Eugene Systems, ty dělají Steel Division. No. Máš 3 ze 3. Okay. Juhu. A tak Warnow to nepřipadá v úvahu, to bych nestíhal hrát. To je blbost teďka stavit. Nemáme minerály, musíme stavit to, na co máme minerály, tam, kde potřebujeme stavit. A co to bylo dál? Company of Heroes 3, no, to je... No a zase, je to, jo, jak je to jako takový čistě kompetitivní, ale asi to je prostě... We have mastered a new technology. RTSka jsou prostě asi kompetitivní žánr, no, já nevím. To je spíš asi můj nějaký špatný náhled na to, protože já jsem RTSka vždycky hrál single player a... Nikdy jsem je, protože tak dřív, když jsem je hodně hrával, tak nebyl internet, že jo, tak maximálně s někým přes lanku nebo něco takového. Zase nebyl s kým, protože to v okolí nikdo moc nehrál. To jsou srágory. Tak ty vole, s těma zaokrouhlováníma, jako děláte si srandu, paradox. To stojí 20, tady to ukazuje 20, ale je to 19,9, tak to zaokrouhluju na 20, jasně, chápu. Tady, když to bylo 3,95, tak tady ukazovali 3 a nezaokrouhluju to na 4. Ok, takže nějaká konzistence by tam mohla být v tom zaokrouhlování, ne, buď to budeme dělat podle toho, jak se to dělá v matematice, nebo nebudeme zaokrouhlovat, nebo budeme zaokrouhlovat dolů, že jo, nebo vyberte si. Jenže, vole, tady mají 20 a tady mají 19. Why? Proč? Mě zajímalo, co přidali influence za funkce, protože jim jenom ubrali funkce zatím. Au, počkej, my tady máme nějaký spiritualisty nebo co? Zrada. Můžeme podplatit. Šlo, máme na to věci. Ale... skupina spiritualistů, ok, metralistů, kosmos, blablabla. Spiritualist pops on prime again, gain the opinions respected, modify with the following. Já nemůžu respektovat jinou frakci, když jsem, to ne, my jsme tvrdě to, budem rozšířovat propagandu. Tady postavíme dál. Alloy Factories. Tak. Už jste plali tady Annihilation Titans, je to novější, možná by vás to mohlo bavit. Tak, počkej, to už je dlouho, ne, ale venku. To není jako novější. Jako je to novější než Supreme Commander, to jo, ale jakože ta hra je relativně stará, ne?
sama o sobě. To je s tím, jak vlastně je to na planetách různých. No jasně. Jo, to je on. Ale to je 7 let starý už. No 6,5 roku. Doktore, já mažu brzy do práce, musím pak hned vyrazit na Velikonoce do Čechů, tak všichni užijte volno v pondělí bacha hladinku a to nehrozí. Ale jo, hele, užij si to, šťastnou cestu, měj se hezky, já ti moc děkuju za sub. A jo, uvidíme se zase pak na streamu, stejně v sobotu stream nebude, v neděli pravděpodobně jo. Takže uvidíme. Mohl by konečně udělat strategii, kde AI bude očurovat hráče a nepojede si jenom s tím AI cheating. Tak. To je docela těžký, že jo, udělat něco takového. Aha, excellent, vyhráli jsme, změnili jsme. Na 20 let. 100% materialistic attraction. Vím, že byla nějaký pokus, hokus pokus nějakou umělou inteligencí, že je učili StarCraft proti nejlepším StarCraft hráčům, nebo jedním z nejlepších StarCraft hráčů a učili je různý taktiky a ta umělá inteligence prohrávala, nakonec začala trošku vyhrávat, pak to začalo být vyrovnaný a pak začala vyhrávat. Jo, ale jako do běžné hry si je umělá inteligence, která by byla jako super chytrá, přičurávala by hráče, se nedostane. To je moc drahý a těžký na to, asi to udělat něco takového. Upíři. Kontaktovali nás upíři. A co chtějí? Naši krev. Chtějí naši krev. Ok, můžeme upgradeovat tohle, to je parádní. Tak, no a já teda začínám silně uvažovat o tom, že proč mi furt přibývá ty warehousing? Jako ono, tohle má taky housing. Ale jako volný housing. Já potřebuju odemknout slot, abych postavil divadlo. Aby mi to přidalo amenities. To já zase dělat pořád dokola to, že AI má víc peněz nebo silnější jednotky jako, ale když jsou ochotní to pořád přidávat do střeleček, který se dají dohrát za 4 hodiny. Je, tak jako to jsou asi jako jabka a hrušky, že jo? Ty dvě AI střílečky a strategie. Strategie je v podstatě série asi jako if komandů, že jo? Construction complete. We have mastered a new technology. Special product complete. Youth artifact, výborně. Potřebuju já... Potřebuju na tohle z toho. Potřebuju, okej, okay, postav tohle. Ono taky... Ty vole, kde... Přemýšlím, že bych vzal ty... Strikecrafty, ale já pro ně nebudu mít využití ze začátku. Tam je minerals. A už jsme přes Empire Sprawl. A teďka jak to vyřešíme? By mě zajímalo. Ona ta umělá inteligence ve strategiích bude jenom tak dobrá, jak jsou vývojáři, že jo? Minimálně ze začátku.
Dokud, jako jediný významný pokrok, nebo případně nějaký beta testy, ale to už se dneska nedělá. Beta testování. Tomu se dneska říká předběžný přístup. Ale dokud, jako významný pokrok by byl, a jaké pocit, že jsem to někde četl, že se potom snad někdo pokoušel nebo něco, ale kdyby byla strategie, kde by se ta umělá inteligence jako učila zároveň od hráče. To znamená ty nově nabitý vždycky s každou hrou by se naučila něco novýho. Ale to je zase, to je prostě jiný jako level, že jo. Co si to tady, ty vole. Jsou 500 potřebuji. Anomaly found. Wow, to amenities je velký problém. Proč je tak velký problém amenities? Proč mám tak velký problém s amenities? Já hraje echo? Slevím, to neznám. A dáme si klasiku výzkum, ne? Pravděpodobně. Pravděpodobně ano. Jsem tady nic lepšího. Ve skutečnosti ve hrách není AI jen komplexní program s generátorem náhody a hafo podmínek, proto potřebuje bonusy a zároveň debuffy ohledně rychlosti drgání a pořád je rozdíl, jestli je schopná se přizpůsobit hráči a naučit se hráčovou taktiku. No, to už je trošku jako, mi přijde asi jiný level, že jo? To už bude trošku jiná sranda. Nic, já potřebuju minerály. 30%. Moc. Nechaj to FPS, kdy svítí světlo, já se tebe učí, když světlo zase tak to používá proti tobě, takže vlastně nedáš sám proti sobě. No, a tak to je spíš taky asi jako experimentální, ne trochu, než jako, že by to bylo vyložené nějakým způsobem aplikovatelný do nějakýho tady, já nevím, Stellaris nebo Age of Empires nebo něco takového. Situation log updated. Já jsem to našel. Anomaly found. Počkej. Survey system, research project, dobrá. Moc věcí naraz. Je to na Steamu. A tak... To, že to na Steamu neznamená ještě, že to je něco... plnotýho. Vývář, ultra. FPS jdeš po kolonici, tak můžeš mít FPS, kde nejdeš po kolonici, máš lineární a nelineární FPS, každý. FPS je jenom pohled, jo, first person shooter dokonce, doslova, to jakože. Střílečka z prvního pohledu. Shrines of the Old Gods Event Chain. Tyhle, chci, myslím, že to si tohle? Temple has been tumbling through the quiet space. Můžeš si bring a
Test, natural science officer, Hanakon. Já se nechci začínat. Spinkejte, tak. Special project complete. Ok, cool. Housing potřebujeme. Teda ale jako mega problém s tím amenities. Colonization efforts begun. To jsem ještě neměl. Ježišmarja, oni už po mně chtějí věci. Jo, nemáte energii, čau. System survey complete. No, to už by musela být taková ta opravdu střílečka typu, jak je to, takový ty fakt kolejnicový, opravdu, že se nemůžeš hnout, jedeš jenom dopředu a jenom mačkáš myš v podstatě, jaký ty jako arkádový střílečky, jak z automatu nějakýho, nebo něco podobného bylo Typing of the Dead, nebo jak se to jmenovalo, že tam spíšeš prostě, že na tebe chodí zombíci nebo co a mají na sebou nějaké jako slova a ty je musíš rychle napsat. A když to napíšeš správně, tak jako v té hře zastřelíš, jo? To byla jako hra na psaní. Tak to byla na kolejnici, že vyloženě si nemůžeš hejbat zleva doprava nikam prostě a ta hra tě automaticky posouvá dopředu. Když špatně chápete to kolejnici, jsem myslel, že si nemůžeš dělat řešení mimo vyšlapanou cestu. No dobře, ale tak tomu se říká lineární. Že to má nějaký jako lineární průběh ta hra. Kolejnice to jsou vyloženě hry, které jsou opravdu jako kolejnicový. To, co jsem teďka popsal. To bývaly dřív taky střílečky. A na těch kolejnicových hrách, na těch fakt jako starých echt kolejnicových hrách, tak tam řekněme, že ten hráč měl asi méně šancí cokoliv dělat, že jo. Na současných hrách, které jsou lineární, tak furt může dělat ptákoviny. Nebo House of Dead se to jmenovalo, něco takového. Možná to je ono. House of Dead. Ne, to nebude ono. No já, to je The Typing of... Lensto. To byly hry na automatech. Ano, to byly hry na automatech, ale jsou jen. Ještě se najdou nějaký na počítači občas. To je podobný. The Typing of the Dead. Overkill. Tady vyloženě jako ti to veze na kolejnici a lítají na tebe nepřátelé a ty musíš napsat ty slova, které si tam objevují a tím je zabiješ. No. Ale jo, to byly dřív, byly to hlavně automatové hry. No. Tak tady jako vyloženě ten hráč nemá moc jako možností jak tu hru řekněme zkazit, že jo. Jakmile může ten hráč prostě nějakým způsobem někam chodit, skákat, tak je to problém. We have mastered a new technology. Situation log updated. We have mastered a new technology.
z Rol. Jo, no, to je stejný, no. To je ono, no. To jsou takové střeličky, no. No, no. To jsou ty kolejnicový. The Mineral Cluster... The Mineral Cluster is a holographic record multi-sided mini-inch and translucent. Z toho myslím, že něco je. Situation log updated. Vole, já nemůžu dostat destroyery, že jo. Monthly Unity. Special unit. Project complete. Oh, Gene Link. Ale dáme to Unity, to už jsem přeskočil jednou, dáme to. Crystal Codex. Fascinating to experience, research speed. Oh, on dostal, jo, research speed statecraft. Ah, okay, tak ničemu, okay, tak, pff, tak nic. Tak to bylo. We have claimed a new world for our people. We have claimed a new world. Interesting, youth. Získali jsme jeden jut. Anomaly found. Pamatuju jeden automatický hru, hrál za policajta a hra brala tvůj pohyb, wow, kukryty před kukama, okay. Excellent, ano, proskoumali jsme obydlené světy, výborně. Pecka. Virtual cop, nebo jak, oh. Zajímavé. Já nemám to. Shifting Sands. Wow. To je kde? Myslím si, že to je planeta, boha jo. To nejsou úplně jako pohyblivé písky, ale je to něco jako podobného asi. Na 4 roky minus 20% habitability, minus 30, plus 33% building cost. Tady jsou liquid sands, to jsou pohyblivé písky, ne? Ok, smula. To je jedno, já potřebuju ten Arctic World kolonizovat. System survey complete. Počkej, proč nemůžu Arctic? Proč je 60? Jo, aha, 60. Jo, 60. Arctic je 60. Jo, já jsem Alpine, jo, ok. No. Zrada. In vivo. Alebo in vitro. Generation can be published open letter demanding the local legislators can experiment with near shaping audience which is being relaxed. Ethics? Etika? Koho zajímá nějaká etika? Fanatičtí xenofobové? Můžu být fanatický xenofob? Ne, já nevím, jestli chci být fanatický xenofob. Chci být fanatický xenofob, to mi ještě zhorší to. Případný nějaký potenciální vztah a... je to jedno. Jo, počkej, on to není proskoumaný. Já až srandu, já myslím, že to je proskoumaný. Ok. Pořádný hejzl. Který ho zmasakrujou během první války, ne? Ježiš, já mám influence, no tak, a teď mám influence, ale jo, po 28 letech máme influence plno, k čemu je nám dobrý influence? Ty hajzle jeden, pošklivej! K
Okej. Research alternativ, jo, děkuji, dobrý. Tak, a co s influence mám dělat, jako? Oni, aby tyhle přepracovali jednu surovinu, tak vzali něco jiný surovině. No, uvidíme časem, ale přijde mi zatím jako... To není moc chytře vyřešený. Military Industrial Complex. Op. 3? What the fuck? Co chcete? Local Rivalry, Imperial Hegemony, Leviathan Slayer. Epecka. Ale jim přibývají nový vlastně. Science Without Borders. Le Scientist... jak je to? Sans Frontier? Nebo co? Giant Massacre? Proč je Leviathana chtějí, abych zabil? No, ale časem už, časem. Já nemám minerály. Construction complete. Už to stavím, nebo jo, v klidu tady. Heisleren, vošklivej. Jo, takže tady mi v podstatě stačí, když zaberu třeba ten Chetrus, nebo Pouwow. A tohle všechno jsou slepí ty. Pff. A tady to brání Mongolové. A tady nic není. To je docela dobrý start, ty vole, až na ty Mongoly teda. No jako není blbej start úplně. System survey complete. Co je tohle? To jsou ty Prisapient. Nekrojdi, jo. Mongolové budou chvilku v klidu. Je uplatíme. Při nejhorším. Relaket Source Cache. Jsou oni? My jsou relaketi, ne? Jasně, jsme našli nějaký suroviny. Tak doufám, že se jim to... doufám, že budou v pohodě. Okej, okay, co dál? We have mastered a new technology. We have mastered a new technology. Pocem. Research anomalies. Tak, hyperlane, sensor, listening post. Listening post by byl fajn asi, nový štíty. Dáme výzkum rychlejší o něco málo. Belgie, jeden nezaměstnaný v Belgii. Je to robot, či to není? Je to Vrin. Co můžeme dát? Zde taky. No já budu muset hold to přesouvat lidičky. Protože... Tady to nějak neto. Chci si nechat místo ještě, že pravděpodobně budu potřebovat postavit už jenom ty city districty, abych odemkl building sloty, pak nějaký se dají odemknout jinýma způsobama, ale i tak. Edix Fund, ne? Je tohle? Že to se jako zvedne? To se jako zvedne.
A můžeme dát recycling campy. Jo, aha, počkej, a to když to dám. To je údržba jako měsíční. Oh my god. Oni to změnili. Tohle změnili komplet úplně, okej. Okay. To nechci. Edix Fund. A nebo Slave Army. Slave Processing Facility. A zatím máme tohle z toho. Kdo se dál nudí? Tady se jmenoval Time Crisis 2, ok. Welcome. Oh! Admirál. Relaket. Počkej, ty vypadají úplně stejně jako ty nekrodí na té planetě. Náhoda? Nemyslím si. Už chtějí víc, ty bláho. Počkej, máme admirále, jo. Takže jo, relaketský admirál. Evasion ship fire rate, wow. Bude valet naší flotile. Pecka. Potřebuji destroyery do prčic. Ještě snad nikdy jsem neměl jako nějaký brzký destroyery. Tak, pravděpodobně novej dáme. Arkádový hry s vlastním hardwarem trhá. Kdo by to byl řekl, hele? No, poput mineral upkeep, supremacy. Si dáme supremacy. To budeme potřebovat. Co? Prosperity. Jak mohli lidi žít před internetem? To je tolik volného času, kolik člověk měl před internetem. Nazdar zdechl, vítej. Máme strašně rychlou tvorbu té populace, no. A budu se to hodně kolonizovat a budu muset doufat, že budeme mít brzo... Že budeme mít brzo habitaty. Další frakce? Konkláva spiritualistů. Tyhle, teď už jsem jim to vysvětlil těm spiritualistům, že mají do háje. Nikdo je tady nechce. Zase dva nezaměstnaný už tady jsou. To je brutální, ale tempo. To fakt nestíhám, ty bláho. Malá flotila. Ty kráso, dobře. Křižník, dva destroyery a čtyři korvety. Oho, trojkový lasery, railguny, autokanóny, trojkový štíty. Wow. Oh my god. Počkej, proč se rozpojili? Kdy se ta flotila rozpojila? Dobře, já jsem to klikl asi, ok. Duchovní hned do práce. Hýbaj makat. Star patterns, we must get to put them. Okay. Situation log updated. Situation log updated. Jasně, to je zavřito. Go to. Oh, hello. Co ty, ty se nudíš, co? Tak zkoumej tohle. Kdo se nudí? Oni se všichni nudějí tady, podle mě. Wow, tady je věcí.
postav tady tohle, tuhle planetu můžeme kolonizovat, ale hlavně tady můžeme zkoumat tohle, kde mám tu loď, tady mám tu loď, tak ty pojď zkoumat, excavate here. My jsme už dost přes ten sproul. Ale já furt... jak to tady je napsaný nově? Hi, Empire Size is a strain... Empire Size is... Oni to není sprawl, on je to Empire Size, oni to přejmenovali. Číšmarja... Ne, zemřel. Thank you for a service, Sebakir, protector of the realm. Twinkle, twinkle, little star. Aha, speed. 72. Jaffa B zemřel ve věku 72 let. Jo, co jsem koukal na to? Empire size is a measure of the total expanse of your empire in the form of control distribution. Okay. Bra. This train administrative capacity increasing the cost of technology and now is it in full trade response. Je super, že tam furt píšou jakoby, co to způsobuje, ale už tam nepíšou, jak tomu jako zabránit. Dřív člověk stavil administrativní kancly, jenže to překopali. A kancly teďka... Kancly teďka dělají Unity. Nebo je to i? Co je tam to plus 2? To je stabilita, ne? Stabilita. To je Unity a stabilitu, ale nedělají už... Sprawl, respektive size. The fuck? To je divný. Tohle už taky nestojí influence, ale stojí to Unity. Construction complete. We have mastered a new technology. Tak já nevím, tyjo, to se mi nějak... To se mi nějak přestává... Pff, co to je za vládce tohle? Musíme počkat. Bych tam chtěl dát novýho, ale oni teďka vlastně udělali, že vůdce kupujete za Unity a ne Influence, jenže za Unity kupujete taky tradice, takže já když teďka budu rotovat mezi těma vůdcema, že jo, protože tady jsou tři tyhle neschopný, tak když si jednoho koupím za 2 kila, tak vlastně si snižuju postup k tradici další. Okay. Tady se mi stoupá kriminalita, ty vole. Já nemám ani... Počkejte, jak to teda 450, jo. Tak to je jednu z velednosti, co si mu udělali. Já nevím, jak to bude jako z dlouhodobého hlediska, ale zatím mi to přijde, že to jako... Že to je takový zvláštní. Uh,
Takže dřív ze začátku to Unity bylo v podstatě jenom na tradice, což je tak jako blbý, jo, ok, bylo by dobrý mu dát jinou funkci. Ty edikty třeba, proč ne, dobrý. Ale influence člověk taky jako nějak využíval. Teď to influence já mám od roku 28 mám plou tisícovku a nemám s tím co jako dělat. Přijde mi dobrý, kdyby to nějak přepracovali a víc to spojili s tím lídrama, to influence. Ale by museli trošku asi přepracovat ty hodnoty, tam by už nešlo asi jako by to, mít to takhle v jednotkách. No, jakože by lídr, udržba lídra byla influence. Ale oni by museli mít nějakou jako věrnost nebo něco takový jako loyalty, novou vlastnost. Ta by mohla třeba... Ta by možná bylo moc komplikovaný, nebo já nevím. Ta by mohla ukazovat jakoby tu výkonnost. Jo, čím vyšší loyalty by měl ten vědec, tím rychleji by něco zkoumal. Ne, nevím, jako šlo by se s tím pohrát ještě s tímhle s tím rozhodně. Ale... Zatím mi přijde, že influence jako k ničemu. Trošku. Influence bylo na edikty, ano, na edikty je teďka Unity. To taky přepracovali. Teď už to nestojí jakoby pevnou částku, kterou zaplatíš a máš ten edikt, ale je to měsíční jakoby částka. Třeba provázeli do DLC Overlord. Možná to je příprava jenom na ten Overlord, co? Jako je to možný, no. To je pro mě k ničemu teďka dávat aktuálně tyhle sty. Ship build cost, ship build speed, ship upkeep. Jo, ship upkeep, nebo capacity, ship upkeep dáme, cool. To si trochu dalej, mám pocit, že problém s nedostatkem influence z začátku zaměnili za problém s nechutí investovat pomocí Unity. Jakoby Unity neměl žádnou funkci, že jo, myslím, že z začátku. Kromě tradicí. A teď vlastně Unity dali edikty a kupování lídrů. A i administrátoři produkují Unity, kteří dřív dělali Empire Sprawl, že jo? Teď já nevím, co mám dělat, abych... Možná, ne, možná nic, možná to tak je prostě. Tja. Zkusíme postavit tady administrativní office z kancly a uvidíme, co to udělá. Jak bych vrátil influence, a by změna asi nevadila. Asi jo, no. Protože teď jako tady vyložení není nic, za co bych utratil influence. No to je asi tím taky způsobený ještě, že já jsem nikoho neobjevil, že jo? To taky jako hraje asi velkou roli, ale... Anomaly found. Situation log updated. Že nevím, jak jakoby zredukovat Empire size.
Hyperization. System survey complete. Je dobrý, že je zajímavý, že říše s větší jako rozlohou, s tím větším tím číslem Empire Size, je snaží infiltrovat pomocí špionáže. To je jako docela chytrý. To dává smysl. Special product complete. Nice. Už jsem asi na někoho narazil někde. Padá. Kolik je? Už je hodin. Dobrá, tak jo. Máme nějaký volný místa někde? Jo, tady máme volný místa. Resettle. Pošlete tam všechny. Tak jo, dobrá. Hezký. Exit. Rate your experience. What the fuck? Okay. Wow.